Tá ideia, não. Nisso os bocna? Obrigado. Zapostrat teď. Co? Ty dobře? To je Děkuju. můj PC setup, ale. Mother or father? Your father is fucking Gargamel, maybe? Můžeme ven? Doufám, že ne. To se... Co tam bylo? To ani nevidím. Když... Jo, když zamknu, tak to je dobrý, jo? Jo, dobrý zvuk. Počkej. Jo, já vůbec nejsem posraný teď. Děláš prdel? Dobrý? Proč je to tak velký? Dobrý, aspoň, aspoň něco. Ty vole, se posral. Čau. No teďka, když otevřem a... No to se... Ne, počkej. No ty jde, no ty jde. Zasni. No tak to chodí. Nezvládnu. Mám otevřít? No. Aha. No to někdo udělal za nás asi. Byla taková ta... Taková ta vybledla... Holka jak vypadá jako palec. Jo. To. To je do prdele. Bys viděl tu fotku, jak to pochopíš. Ne, pohodě, mějte se. I was chilling in my hotel. I was chilling in my hotel. Nego. Není co zbohu, a? A ty jsi bůh, to by se zvuky prostě... Zničil se, kdyby já se to, já nevím. Nevypadám. Já mám to, to sako, já jsem tak... Jak bílý Morgan Freeman. Dostala. Já. Ten náš father. Your father is fa- dítě, no. No to, to není ani dítě, bo, to je prostě... To je prostě skurvený Lilliput, ale totální. Dobrý. Když Lebo řekne vtip. Jsi čurák. Je to ambient music? To je strašný. Ježíš Kristus. To je nějak rozdálený. Pan trochu tak jdeme ještě dolů. Kurva. Oh! To jsi chtěl lekl, ty kraténe. No tak dobrý, jo, tak to je, co jsem chtěl, děkuju, užijte si GameSpot. Zapínej, zapínej. Oh my god, daj. Nevím. Měl, by to měl ukázat ten text, ne, jak to měl. Kurá! Já se z toho vyjebu, ale už. Dobrý. Tak se vypařil. Nech se muted, to je v pohodě. Dobrý, sorry. To úplně posadal, ale... Já to nechám. No way he knows the method. Okay. No way he knew... Jo! Jo!
To jak hovnu. Dětku, vole. Je kokot. Jo tak, jo tohle. Davaj. Dobrý, co se děje? Nevím, ale je to ruský. To? O! Corpse run through the window. What the fuck? Nedopne na těch schodech to bude. Oj, blá! Bude to nahoru zase, no, jako, ale ne. Dobrý, no. Aha, tak už nejde nahoru. Co to bylo? Co se stalo? Aha, tak už nejdu ani jdu. Kámo, co? Co děláš? Co to je, kurva? To je záchod? What? Pát, prosím. Co ne? To je špinavý jako idiot, ale. Dýpek se posral, ty vole. Já to fotku, jak to pochopím. Dýpek se posral, ty vole. Máš si prdel? To je zelený. Dobrý.